vás na plese Českého vysokého učení technického v Praze. Stále je co slavit. Tradici plesů ČVUT jsme obnovili v roce 2007, kdy jsme si připomněli 300 let od založení. Loni to bylo 310 let a letos slavíme 100 let od vzniku samostatného Československa. A proto jsme tento ples pojali v duchu první republiky. Mám velkou radost, že nyní mohu pozvat muže, který oficiálně zahájí tento ples. Prosím, přivítejte rektora ČVUT, docenta doktora Vojtěcha Petráčka, kandidáta věd. Dobrý večer, pane rektore. Čím vás třeba inspiruje první republika? Připadá mi, že to byla doba, kdy jsme byli opravdu na špičce světového vývoje techniky, na špičce světového vývoje vědy, kdy naše společnost se dynamicky rozvíjela. Byl obrovský pohyb ve společnosti a obrovská snaha vybudovat něco nového, tak to myslím, že je inspirativní. Vážené dámy, vážení pánové, vítejte tedy ve 20. 30. letech minulého století. Já bych rád tímto zahájil tento ples a přeji vám příjemný večer. Děkuji moc a poprosím, abyste zůstali ještě zde na pódiu a společně se mnou také poděkoval partnerům. A proto děkujeme společnosti Continental Automotive Czech Republic, společnostem, to byl tedy generální partner, a dále partnerům Amazon Logistic Prague, Net4Gas, Komerční bance, České spořitelně, společnosti Unicorn Systems a společnosti Sita. A ráda bych k nám teď také pozvala vzácnou návštěvu. Dámy a pánové, přivítejte pana prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a jeho dceru Alici Masarykovou. Dobrý večer. Rád bych vás chtěl přivítat na reprezentačním plesu ČVUT a přeji vám příjemnou zábavu. A ještě tady máme jednu krásnou věc, protože pane rektore, vy máte dneska shodou okolností, náhody, synchronicitou, vy máte dneska narozeniny. A my bychom vám moc rádi chtěli popřát hodně zdraví, štěstí a v čele ČVUT hodně energie, nejenom té jaderné. Všechno nejlepší. Ještě jednou bych chtěl poděkovat. It was fascination, I know, and it might have ended right then at the start. Just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone my way empty-hearted. It was fascinating. Tak my jsme zatím zjistili, že tady mají krásnou tombolu a v dalších chvílích se zkusíme podívat na taneční parket. Then I touch your hand and next moment I kiss you. This is absolutely amazing. I love the atmosphere here. It's very, very nice. To love. Úžasně si užíváme tu atmosféru 20. a 30. let. Doufám, že nám to vydrží až do pozdních večerních hodin. Na plesu ČVUT jsem poprvé. Doporučila bych to rozhodně všem. Ty prostory jsou přenádherný, hudba skvělá, tanec báječný, takže určitě příště přijďte. Určitě si zatancujeme a zdravíme všechny. Opravdu je to krásný ples, tady je spousta krásných lidí a opravdu se cítím jako před stáletem, že jsem členem první republiky, že jsem dámou z první republiky.
rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. A já si rád. No, my jsme naposledy vždycky spokojení, tady jsme každý rok chodíme a je to výborný. Ten palác je krásný a vždycky prostředí je hezký. Já jsem naprosto spokojená, krásný prostředí, skvělí moderátoři, pohoštění, moc hezký. Já lékaře však nehledám, skavra pira pira pita tam. Just heal up me, I wanna know, how can I tell if he love me so? Těší nás, že ČVUT se dokáže takhle rozřádit na Žofíně. A doufám, že si ples ČVUT na Žofíně užijete. Ať se vám večer moc líbí. My jsme si právě koupili lozy a vůbec nic jsme nevyhráli, tak jsme trochu smutný. My si je teda teprve zkusíme koupit a budeme doufat, že něco vyhrajeme, že jo? Přesně tak, aby to nebylo jako na plese vše, kde jsme nic nevyhráli. Zípno má otváří, co díkám za září, a nechci srdcadlo, tak je to to popadlo tam. Dvojka, které věnoval průmyslový holding Czechoslovak Group. Výborně, Česem, co jste neudělali radost. Dost. Děkujeme moc. Gratulujeme, ať se vám pěkně uží a děkujeme moc za předat. On Samsung Galaxy S7 od společnosti BTM získává dost číslo 4. Gratulujeme. Je to číslo 10. Takže desítka, můžeme si volat. Přejeme hezký večer a děkujeme vám za předání. Jedničku, jednička získává první místo. Hezký večer, zájezd a důvodka. Jmenovala se Mata Monte, Blanka Sávková, Marketingová, Jirka. Předává se do gratulujeme moc. Pro mě je vždycky velkým potěšením setkat se na nějaké významné akci Českého vysokého učení technického v Praze. Společenská setkání znamená vždycky podporu té univerzity a že má svoje významné postavení ve společnosti i u svých přátel. Chtěla bych poděkovat organizátorům tady toho plesu, že to udělali tak pěkně, moc se mi líbilo předtančení a taky, že panu rektorovi připravili narozeninový dort, to bylo vážně hezký.